Čau. Já vás vítám u nového videa a pro ty, kdo sledují můj kanál pravidelně, tak asi víte, že poslední video bylo z tréninku na Crankworx, což už jsou vlastně 2 týdny a od té doby nebylo nic. Takže dneska bych vám chtěl říct, co se tam vlastně stalo, jaká je teďka situace, co bude dál a taky pro vás mám takovou soutěž a výzvu. Takže pojďme se do toho pustit. Tak jo, dnešní video bude takový víc povídací, ale říkal jsem si, že by asi bylo dobrý vám nějak říct, co se tam stalo v Innsbrucku a docela hodně lidí se mě na to ptalo, takže tak, aby v tom bylo jasno a aby jsme mohli nastartovat něco zase novýho. Takže možná, že spousta z vás zaregistrovala to, že teda v Innsbrucku jsem byl první den tréninku, z toho je video, na to se můžete podívat, když tak. A vlastně druhý den tréninku jsem měl pád, hnedka vlastně první jízdu. Bohužel to nemám natočený, takže vám nemůžu z toho nic ukázat, ale nebylo to nic hezkýho. Spadnul jsem na tom step-upu do toho whale-tailu a vlastně jsem nedělal ani žádný velký trik, dělal jsem bar spin to x-up, opravdu jsem se jen tak zahřejval. A vlastně při tom x-upu mi sjela ruka z řidítek a to kolo se mi zaseklo, spadl jsem přes řidítka a skončilo to tak, že jsem si vyhodil levý rameno. Já jsem se okamžitě sebral a nechal jsem se jenom rychle tam ošetřit a vlastně zbalil jsem si všechny věci. V tom musím poděkovat Tomáši Vyslavíkovi, který mi pomohl všechno nějak pobalit, protože jsem nebyl moc mobilní a vlastně hnedka jsem vyrazil na cestu domů. Druhý den jsem se dostal ke svýmu ortopedovi, panu doktoru Valentovi, který mě poslal na magnetickou rezonanci, která ukázala, že mám roztržený labrum, což je tady manžeta toho ramene, která vlastně stabilizuje ten kloub. On se rozhodl, že se to nebude operovat, ale i tak ta doba hojení je docela dlouhá, zatím to vypadá takových 7 až 8 týdnů do nějakého úplného zahojení. To samozřejmě znamená, že teďka budu mít nějakou pauzu odježdění, minimálně nějakou dobu budu mít pauzu odježdění, určitě na dirťáku, musím tomu dávat klid v tuhle chvíli, ale vlastně už jsem se pustil trošku do nějaké rehabilitace společně s Robertem Chotem, ke kterému teďka chodím na fyzioterapii, takže díky moc za to, už jsme s tím začali to něco dělat. No a protože já si teďka budu odježdění muset dát nějakou pauzu, tak jsem si říkal, že by byla ideální příležitost na to udělat nějakou soutěž pro vás. A fakt by mě zajímalo, jak vlastně vy na druhé straně jezdíte. Takže rozhodl jsem se udělat takovou soutěž. Chtěl bych, abyste mi poslali svoje nejlepší triky na tuhle e-mailovou adresu, tak ji najdete v popisku pod videem. Neposílejte žádný odkazy na Dropbox, úschovnu a podobně. Prostě pošlete nejlepší klip, nejlepší trik, nejlepší skok, cokoliv přímo na tenhle ten e-mail. A já pro ty nejlepší z vás budu mít připravený fakt hodnotný ceny od mých sponzorů, takže určitě to bude stát za to, postupně vám ukážu, co to bude. Dávám to ještě dohromady. Takže doufám, že tohle z toho vás bude bavit, já jsem na to fakt zvědavý, chtěl bych vidět, jak vy na druhé straně jezdíte a doufám, že mi to taky pomůže překlenout nějakou tady tuhle tu dobu, kdy nemůžu jezdit a že se tím nějak budeme moct my, myslím vy i já, zabavit.
Takže jo, to je všechno pro tohle video. Takový rychlý povídání, doufám, že vám to zodpovědělo nějaký otázky, které mi spoustu lidí posílalo, jakože co se mi stalo a tak dále. Budu se těšit na vaše videa a vy se můžete těšit na moje další video s váma. Takže jo, mějte se pěkně a vidíme se příště. Čus!